Spletla jsem se, jako je to vnější. Hele, to zase bude dneska sranda, tyhle, další výluka. A tentokrát 5-13. Tak teď z toho mám hlavu zamotanou teda. Věřím tomu, že to naštuduju, protože jinak se v tom budu motat. Já jsem si myslela, nazdar lidi Jarka Broky, já jsem si myslela, jak se podívám za Barrandov a za Holiň na ten slivenec s linkou 5, jo, zlatý oči. Ona je vejluka, ona je vejluka, protože na tom, na Viktorii Žižkov, je Kaliforňák. A tady, jak koukám, že odsaď potom pojedu na Volšana, jo, na Hřbitovi, a odtamtať musím popojet. Sledujte denní vlog. Raději jsem si skočila do vozovny pro kafe. Protože Bůh ví, kdy se sem zase dostanu. Protože jako já nepojedu potom sem, ale já pojedu na muzeum, protože tam je další přejezd. Vy se podívejte, hele. Teď je 14.25 a to znamená, že ve 14.31 jedu kam? Jedu na Viktoria Žižkov. Jo, a z té Viktorie Žižkov tam máme jenom 7 minut. 14.48 a 14.56 a co nám ukáže druhá strana. Počkej. Jo. Počkej, to ne, to je... Ježišmarja, to zase bude listu. To zase bude listu. Ha. Tady někde. Tady. Tady musím vytáhnout další papír. No to zase bude listu. Tak hele. Jo. Tady 14.56 na muzeum. 15.4, 15.10, tam je jenom 6 minut. A zpátky na Volšany. A z Volšan na Viktorii Žižkov. A z Viktorii Žižkov na Vozovnu Strašnice. Takže sem přijedu 15.44 a 16.11 zase odjíždím na to samý a zase pojedu na vnější, protože to je tady v indexu vnější. Takže teď je 14.26, 14.27 a já sem přijedu 15.44. Takže za hodinu a něco trvá tady ten cancelín. A proto taky zaplať pámbu, že mám koláček ke kafi. Hm? Dobrý. Tvarožíro. Tvarožíro, to je něco jako sparožíro. Čekám na odjezd. Tak uvidíme, jak se to pojede. Hele, hlavně se nesplíc na ty koleje. Jo, protože tam je spoustu indexu. Při jak vyjedete na blbou kolej, tak achich máchňa s váma. Na celý rozhodíte. Co je? Proč to nehlasí? Jo, až 14.31. Jsem z toho tak zblblá, ale že prostě jako ne. Takže 14.31 je odjezd. No, tak to mám ještě teda v tom případě na jedno kousnutí koláčku. No, zase to nehlásilo. No, ale teď už musím jet. No, tak to je fofrařina. To je fofrařina.
To vám natočím až večer. Je tady spoustu aut a šotouši, jo? A já tady nechci nasnímat nějakýho šotouše. Tak. Večer, večer. Jo, takže malý recap, jo, už vím přesně, jak to je. Tady odsaď to jede jako linka 5 na Viktoria Žižkov. V obráceném směru to jede jako linka 15 na Olšanský hřbitovy a dál to jede jako linka 13 v obráceném směru na muzeum. No a zpátky zase, linka 13 Olšanský hřbitov, linka 15 Viktoria Žižkov a linka 5 sem vozovna Žižkov. Jo? Takže takhle to je. A tohle to budu jezdit dneska do zblbnutí, protože mám, člověče, jak to mám dlouhý tu šichtu? Já vím, že to je nějak uchylný, takže jsem na to nadávala. Čekej. No jasně, že jo. 10 hodin 56 minut. Jo. Mohli tam normálně přidat třeba těch 5 minut, jo, abych měl stravenku navíc, teda. To bylo přes 11 hodin. No, jasně, no. Dobrý. Ale bude příplatek za tyhle ty kalify. Počkej, já musím popojet. Takže tímhle tím jsem to vysvětlila a teďkom budu odpočívat. Mám tady ještě zhruba 20 minut. No, budu se becingelštajnovat a docela bych si dal jíst dřímku malou. Čiže ještě zapad pámu, že jsem se sebou nevozil ten hrnec dneska s těma fazolkama, jo, s tou polivkou. Protože v tomhle tom blázenci bych na to ani neměla chuť. No, to je dobrý jenom při dlouhé chvilka. No hele, vozovna je tady. Jo. Kafe bude, jo, a já to teď udělám čáry-máry fuk a přeskočím do večera, protože fakticky, hele, jako já nebudu nic dokumentovat okolo tramvaje, jo, když tam jsou lidi, a navíc, když tam jsou ty děti, tyhle, ty šotovský děcka, jako to, hele, z těch důvodů, jo, jako právě ty lidi a registrační značky u auta, tak tím skončily tramvatolky v roce 2018, jo, to byl jeden z důvodů, jo, abych neporušila GDPR. No a teď natočím nějaký šotovský dítě, jo, on se pochlubí doma, šotovský papínek, tyhle, jako pak se bude hojit, jo, tady na mě. A ještě do toho bude zapojený podnik, jo, protože jako třetí strana, že jo, tramvaj je vozidlo právního subjektu, jo. Si na tohle to musím dávat bacha, hele. To není žádná sranda. To, jako to, malí děti to neřešejí. Nějak nám přišel, a co se ti může stát? No, to teda jako, to byste viděli, co by se mi mohlo stát. To všechno vím, všechno vím. A proto taky je to jenom tak, že vám ukážu to, co vám ukázat můžu. Jasná zpráva, jo? Tak, skok do večera. Ajajajajaj, mám za sebou půlčíka. Nic vám to neříká? No, polovinu, hele, už je 7 hodin a teď si dám sváču. Však musím být dobře najezené. Jo. Jarka zná prasečinu. Rolka. Je to výborný. Hele,
Čože nevím, jestli z dokumentů něco z toho Kalifornianu, protože teď se tam dáme na Viktoria Žižkov motá spousta lidí. Ono tam totiž něco prasklo, tak to tam svářeje. Takže teď ještě ne, tyhle. Tam je normálně tyhle spousty těch, kde, no, techniku, že jo, jako řemeslníků. Šmíny, když jsme tam přijeli a stáli jsme tam, já jsem odjížděl, bude 10 minut později, co? Ještě půlštěk. No to je dobrý jako s tím, tyhle. Nemá to takhle, vezmete, hele, jo. Strčíte do ruby. A tak uvidíme. Později. A mám tě housku, no. Se tam ještě nevejdu, hele. No tak, 4 kola mám za sebou. Ještě mi čekají 2. Přišel mě superdík. No jo, mu to povím. Teď se ale musím nadspat. No. Tubera Štěpáne. Hele, dostala jsem 10 euro, čověče, od Rapalko. Z YouTube kanálu Rapalko. Posílá mě ho Lucka a Mreže. No, to si ještě povím za chvíličku, ale teď co mě tam napsala? Jarka, velice se nám páčí tvůj vlog, ako si byla na Slovensku za Emilom na těch narozeninách. Oh, šmora. Tady nezajede ještě. To byl Volt. To byl Volt. Jo. Tak Lucko, já ti moc krát děkuju. Tady. Jo, tady. Za 10 euříčko. Potěšilo. Jo. Každá podpora potěší. No a samozřejmě, že na Slovensku, hele, já mám Slovensko ráda, jo. Prostě to je paráda, jo. No, byla jsem poctěná, že mě Emilek pozval na ty narozeniny jeho. Na to 10. výročí 50. narozenin. Taky, že jsme to tam řádně rozjeli, že jo. A víte co, já vám to dám do závěrečné obrazovky, ještě ten blok, protože mi se to strašně líbí. Ale mně se mi líbí, jak jsme se tam potom prdli. Já už jsem tam klimbala a najednou přišel Emil, jo. Protože on tam obcházel všechny ty hosty, že jo, všechny ty gratulanty, každému se věnoval. No a přece si ke mně a teď začal zpívat, jo. A to mě teda probralo, jo, když spustil. Aj ty naši pijavali, aj my píči budeme, aj ty naši hovno malí, aj my momiť budeme. Tyhle, no, to mě prostě probralo zmrákot, tyhle. Takže jsem to natočil, to tam v originále, tyhle. No Emilu dokáže dobře zabékat. To jsem si úplně vzpomněla, jak takhle, když jsme šli na Slopany z vycházky, tyhle, v Kroměříži, na vojně, tyhle. Jsem pak přišla o opošťák, protože on měl desátníka a měla svobodníka. Sice jsme oba měli bonzák jako vzorního vojáka. A já jsem sice měla o hodinu taky díl vycházku, ale on měl ještě o hodinu díl vycházku. Já jsem to měla za 2 třídnost, jo. Protože jsem byla specialistka protivzdušní obrany. Jo, to málo kdo věří, ale je to tak. Jsem byla vyškolená na 2P25, 2K12 kop. Však já to mám za sebou. No, tak teda jako, on měl o hodinu díl vycházku, jo. No a jsem přišla o 10 minut později. Protože jsme byli najímaný kváry, jo. A ještě jsme chytali Ježka, že ho dáme Lojzovi Makatovi do postel mat, jo.
Lucko, co to jsou, prosím tě, kdo to je ty mreže? Já jsem si myslela, že to je jako nějaký město, jo? Že jsi tam spletla, že jsi napsala Lucka z mreže. Proč jsem hledala na Google mreže? No a tam bylo jakože mreže, mě to házelo někam do nějakého Uzbekistánu. Jo, a Černá Hora, tam jsou taky mreže u Skanderského jezera, jo. No a na Slovensku ne. Tak to je jméno, nespletla jsi se tam, že jako, nevím, nevím, Lucka a mreže, že mi posílají 10 euro, tak když tak se ozvi, vysvětli mi to, tuhle tu zapeklitou mržáckou záhadu. Hlej, čoče, já musím jít se jít, co taky čoče, no, a teď, hele, na tom pátém kole bych vám mohla, Jestli se zadaří, bez záruky, tak bych vám mohla tam ukázat, jak tam vypadají ty kalify, jo? Si dám tady na to čaj a jedem. Tady ten pantáta jde strašně pomalu dolů. Jo, ho, ho. No a tady je taky kalif. Jo? Na muzeum. Počkej, já to půjdu přehodit a natočím vám to zepředu. Tady je fakticky moc aut, jo. Moc aut. Stejnou cestou jsem dojela sem, zase na Žižkov. A je to všechno prázdné. A už jsem zase na Žižkově, před kantínou. Člověče, dala bych si něco, nějaký páreček, no si musím počkat. No tak hele, tak jste to viděli, že jo, no tak nic světoborného. 6 takovýhle kousků. 5 mám za sebou. Poslední. Přijdu sem a zatahuju tady odsaď přes želvu depo hostivář ve ústřední dílny. A těším se, ty, až přijedu domů a jdu hned chrápat, grmlat, žádný ponocování nebude. A my se uvidíme u snídaně.
Popraskaný red. Jo, krásný pondělí. Už jste v práci, co? Já jsem před chvilkou vstávala v 11. Yeah. Snídaně, jo? Mám tady něco přichystanýho. Mojí pochoutku. Dobrou rybaciu. Ukaž, ukaž. Prakticky po třech dnech uložení, jo, je výborná. No, čaj tu samozřejmě. Nemám volno, jdu do práce. Joj. Výborný. Hele, ale jelikož já mám všechny tyhle ty pomazánky ráda pálivý, a oni to taky holky táborský vědí, jo. Proto teď nevím, jestli jedna nebo druhá, to je jedno, ale prostě dohromady mě poslali chili a papriku pálivou. Ale já na tohleto zvolím chili. Já na to zvolím chili, protože to mám ráda pikantérie. A to chili, co mám doma, co jsem si sama drtila, tak to dávám do vaření. Jo? Tyhle ty dávám takhle na chleba, protože tohleto je fakticky dobrý na chlebaře. Takhle, hele. Takhle přimáznu kůštik, jo. Asi po chili. Řádně. No. Teď to má grády. To budu mít v zadnici štěpangoš. No. Hlavně ne dneska na školení. Je, já jsem to prozradila, co mám za šichtu. Aha, no, šetřej mě. Šetřej mě, protože dneska oproti tomu maraťáku, co jsem teďko měla, jsem měla samý dlouhý šichty. To bylo všechno přes 9 hodin, přes 10 hodin. Tak mě šetřeji a dneska mám jenom školení, jo, odpoledne a jenom na 4 hodiny. A zítra volno. Takže to krásně takhle vyšlo. Dobrý je to. To je ta rybace, jak jsem říkala, že bych si vzala do letadla, tyjo, jako že bych si to namazala mezi chleby, ale to by byl smrad tam dá. To by mi taky mohli vykázat za letu. Jo? Jak jsem letěla do Londýna. A to vám dám jako druhou obrazovku. Závěrečnou. Dneska. Tak. Jestli jsem se vyspala, no podívejte, já jsem zvyklá na takovýhle spánky, jo. Školy jsem šla spát, já jsem přijela domů. Na sebe prásku něco, já jsem se vůbec nemila. Jo. Stejně půjdu prát po oblečení zase, že jo, to je zase to. Čas už na to. A vůbec jsem se nemila, normálně jsem svou sekla, dal jsem si skleničku vína a normálně jsem v limbu spala až doteď. Člověk se musí na tyhle ty šichty takhle zvyknout, jo. Protože spoustu tramváckých nadšenců, který pak přijdou a konfrontujou se s tímto šichtařením, jo. Tak pak jako i třeba je to důvod, že prostě to nezvládnou. Já holt jsem stará vojna. No, prostě stará vojna, tak to dá. Přátelé, tu užívat ještě posledních pár hodin. Klidu tady, no tak klid budem dneska to, že sednu na vláka, jdu na školastiku, na pankrác. Ale na podruhu se samozřejmě předtím, než tam půjdu, že jo, kdybych náhodou potřebovala na záchod někde na veřejný WC, tak by mě tam nepustil, kdybych nebyla na podruhu. To jsou, ale některý ty lidi já chápu, jo, všichni jsme to prožívali, jak jsme prostě se nažižlili, napižlili a jenom kvůli tomu, aby nás hajzlováva pustila na záchod, teda, jo. Dneska se s nikým nebavím, prostě. A jo, stane se mi, to jako, nebudu říkat, že ne, ale stane se mi, že když jdu, tak vylítne hajzlbába z kanclu a na mě, pane,
vedle a já se jenom otočím. A ono, jo, promiňte, promiňte, no, dobře, jo, jasně, moje vysoká postava k tomu evokuje, jo. Zase je to dobrý, že ty hajzlbáby to hlídají, ty, aby tam nechodili uchyláci, no. Jenomže podívejte se, jako, dneska se každý prostě jako nalíčí, nažišlí, ty, no, a je vpuštěn. A pak tam může udělat nějakou dekalotu. Tak. Neměla jsem nějaký incident nikdy, tyhle. Já se prostě nebudu se s nikým hádat, tyhle, jako kvůli toaletě, tyhle. No, ale tralaláci třeba, jo, ty na tom stavějí alfu omegu jejich žití. Protože kdo nemá dokonalý passing, tak musí chodit k sátu křoví. Blbce. Emilová svatba, jak jsem letěl do Londýna. Do videa. Užívejte první pracovní den. Já si užívat také. Čau, Jarka Broky, ahoj.